Takže ahoj lidi, já vás vítám do všeho videa, dneska natáčíme u HC Run a jdeme na to. Takže si vezmeme nějaký dřevo a dneska to nebude u HC Run, na který se ode mě zvyklí, ale už budu na mě spolupracovat, nebudu se schovávat. Takže si uděláme tyčky, musíme najít nějaký jídlo, ale tady nic není v tutí jeskyni, ach jo. Je tady železo lidi, já jsem to ani nevšim. Vy ho asi nevidíte, protože tady je úplná tma, ale já jsem to ani nevšim. A tady je jablko, máme dvě jablka, takže se rovnou najíme. Takže jdeme směrem tam lidi. Takže jo lidi, jsme jakoby v jeskyních nebo ve skále, jakoby jsem se toho kopal do skály. A budeme pomalu se připravovat na UHC rany a asi se máte na co těšit. Hrajeme s nějakým Maty. Teďka už hlavně nesmíme spadnout. A nemáme ani kaktus, jako tady padá chleba. S tou Mentoska 1, 2, 3 se mi nehrál, ten je dobrý. A já si myslím, po takový pouze, co jsme u HC Rany nehráli, že to bude docela v pohodě. A už máme chleba. Ještě, že jsem zaujíval ty chleby, lidi. Takže jo, lidi, jdeme ještě jednu hru. Takže tady to určitě nevyhraju. Když jste ve dvou, tak on vám ten spoluhráč něco dá. Udělali jsme si v klidu schody. Tady už vidím rovnou zlato, což se mi moc často nestává. Máme celkem dobrý oblečení. Tady je lidi diamantů a železa všeho do toho dosu. Máme 19 životů. A docela mi to začalo lidi bavit, ty UHC rany. UHC rany je vždycky nejlepší skákat po stromu. Do toho jsem za ní nevšim. Jo, přišel jsem za hráčema. Takže jo lidi, já si myslím, že pro dnešek by to bylo úplně všechno. Já se pro dnešek s váma loučím a zatím čau.